Vítejte zpět, stále sledujete pořád živě z Palladia na televizi Relax. Tak to byl krásný úvod. Já už musím říct, že paní Pavlína nám krásně spokojeně odkráčela domů po proměně. No a už tady vítám další dámu, která se přihlásila do naší proměny, a její paní Ivka Novosadová. Dobrý den. Ivko, ne, vypadáte úžasně. Tady byla první už taková reakce, jakmile se tady člověk vidí na té kameře, tak se trošku lekne, ale nebojte, to je tou kamerou, ona špatně zabírá. Já bych jenom k paní Ivce chtěla na úvod říct, my jsme se ještě předtím, než vůbec jsme začali vysílat, tak jsme si malinko popovídali. A paní Ivka, prozradím, že si už u Táni udělala na internetové stránce, na její webové stránce taniahavličkova.cz test. Dá se říct, je to takový online test internetový, kde si můžete i vy, kdybyste náhodou měli zájem, udělat takový průzkum své osobnosti. Ivko, prozraďte nám, co vám tam vyšla za osobnost. Vyšel mi chaos. Chaos. Na poprvé. A na podruhé mi vyšlo, že jsem Youngová. Tak to už je zajímavý takový úvod. Tak Táňo, co ty si o tom myslíš? Co naznačuje chaos? Chaos znamená, že že podlehneme tomu, co po nás chce společnost. Máme tam kousek sebe, to znamená kousek toho, co mám ráda, takže si tam zaškrtnu odpověď, kterou třeba si, jako si řeknu, jo, fajn, tyhle ty boty mám ráda. A pak je tam otázka třeba, které šperky nosíme, tak my si řekneme, jako no jo, šperky vlastně, a když jdu do té společnosti, tak nosím tohle, jo, tak si tam zaškrtnu. Ale ve své podstatě my normálně ty šperky třeba vůbec nenosíme. Jo? To znamená, že vlastně ten chaos vznikne proto, že ta žena si odškrtne odpovědi, které si myslí, že jsou dobře. Mm-hmm. Jo? Myslí. To znamená, že my si myslíme, že mám nosit kostýmky a lodičky, protože vlastně ta společnost nám představuje, že když má žena kostýmky a lodičky, že je krásná. Takže já si to tam odškrtnu, ale ve své podstatě jako přijdu domů, nebo třeba dělám v té bance a samozřejmě to oblečení nosím a pak přijdu domů a první, co udělám, jakože fuj, lodičky, už nikdy, konečně, hora, a budu chodit bose po zahradě, jo? No ale ona mi nenapíše, že ráda chodí bose po zahradě, nebo ta paní neodškrtne to, chodím ráda bosa po zahradě, ale odškrtne, nosím lodičky. Jo, a pak mi vlastně třeba i píšou na ten test divačky, že říkají, ten váš test je úplně jako na nic, protože já se hezky oblékám. Já a přátelé o mě říkají, že umím hezky ladit barvy a že mi to k sobě všechno jde a sluší. Jak to, že vám ve vašem testu mi vyšel chaos? A já se vždycky strašně směju, protože říkám, no jo, chaos vám vyšel, protože vlastně to nejste, ale vy. Protože vy to oblečení nosíte, protože vlastně chcete, abyste vy vás společnost vnímala jako hezky oblečenou ženu. Jo. A nebo chaos taky vychází ženám, které opravdu jako, jsou sami sebou, mají pocit, že jo, ale stejně neví, co jsou vlastně ve skutečnosti, co je ta pravá podstata. Že? A proto jste tady, aby jsme na to přišli. Já jsem se vlastně chtěla zeptat, proč jste se přihlásila do proměny, co od toho očekáváte, ale teď už se mi tak naznačilo malinko, že nejspíš, aby vám tady Táně pomohla s tím chaosem. Je to tak. Já jsem se teda hodně rozčilila. A napsala jsem takovou břitkou odpověď, že to vůbec není pravda. Taky jedna z nich, ani nevím, že jsi to byla ty. Ale já myslím, že takový tam se jsem... nedá odpovídat, že to ano. Je taková ta odpověď od toho automatu, na kterou se nedá odpovědět. Ne, to určitě chodí mi to na moje webovky, ale jako takových odpovědí je, jestliže mám já nevím 1000 odpovědí, tak je tam třeba takových jako 15-10, jo, není jich moc. Ty ženy spíš jdou do sebe, jo, jako že si říkali jako proč. A spíš ty elegantnější ženy, takové ty rázné, ty jako odpoví, že teda ten test je špatný. Ano. Jo. Ale já se teda směju. Chyba bude určitě v testu. Tak pojďme tady postupně. Ano, pojďme postupně, když se na paní Ivku podíváš, tak připadá ti, že se stylizuje do něčeho, co není? Když už malinko možná máš vytipovanou její osobnost, ty vždycky, hned na začátku. Chaos tam bude.
chaos tam bude. Jak barevně, tak stylově. Ale já jsem sama zvědavá, no, protože vlastně já jsem se teď jenom ptala, jakou vnímá Ivka barvu, tak říkala, že je studená, což máme teplé vlasy, že nádhernou ano. teplou barvu vlasů. Šála je teplá, jde nádherně k vlasům, jo. Ta bílá je přírodní, ta by mi nevadila. Bílou nosí, bílá přírodní ve své podstatě můžou nosit opravdu všechny typy. Jo, no ale ty džíny už jsou trošku yangové, jo, a kozačky jsou taky trošku yangové, obzvlášť s tou podrážkou, která je trošku až sportovní. Takže vlastně a ten šál je takový avantgardní, jo, ta halenka je taková avantgardně ležerní, džíny jsou yangové, no máme tam víc, ukáž hodinky. Ano. Hodinky jsou takové elegantní, ty jsou elegantní nebo ležerní, tak teď tam vidím tak 4 styly. Dobře, tak pojď, teď je na tobě ten úkol ptát se na takové ty osobní otázky, aby si už mohla trošičku si ty styly vyhranit a aby jsme našli ten pravý styl k vám. Tak do toho. Určitě bych se, Ivko, zeptala, co ráda nosíš jako úplně, tak jako když jsi úplně svobodná, dejme tomu doma, tak co nosíš doma? Nebo doma, jako co nosíš na takové ty příležitosti, kde se cítíš úplně být sama sebou? A které ty příležitosti to jsou? Vás záložná otázka. Ne, něco tam musí být. Tak doma si většinou oblíknu nějaký volný šaty nebo sukně tílko. A nebo když jsem ve volném čase někde na chatě, tak něco hodně pohodlný. A co je ta příležitost, kterou máš ráda? No, být někde venku. V přírodě. V přírodě? Být venku. No, nebo taky, jako když jdu do společnosti, mezi lidi. Třeba takhle, jako jo. Prozrad nám, jaká je tvoje práce. Jako nemusíš říkat konkrétně, jestli nechceš, ale jaká oblast, jako v jaké oblasti pracuješ? Dělám na úřadě, ale dělám na životním prostředí, takže jako chodím do terénu a to trošku takový volnější. No. Ty sama se cítíš víc yangová nebo jinová teda? Yangová. Protože vlastně, kdybych si vzala tu přírodu, volné šaty, jo, tak by to mohla být avantgarda. To jsou ty čarodějky, které jsou takové, jako kdyby nosí opravdu, chodí rády boso, jo. To chodím, což no. si myslím, že tam část chodím bude. Hodně, no, ráda no. boso. Ale jako ty jsou jinové. Ráda vaříš? Jak se staráš o domácnost? Jako vařím ráda. Ale když nemusím, tak nevařím, no. A když nechci, tak nevařím. Vařím, když mám hlad a když mám chuť na něco, tak to jako uvařím. Uvařím rychle, uvařím ráda i pro víc lidí, ale jsem ráda třeba, když mi pomůžou a tak. Ale když si uvařejí sami, tak jsem taky ráda. Takové na vaření no. z donucení. Když mám hlad nebo na něco chuť, tak si hele, tak pořád je to chytrá horákyně, jo. Takže jdeme dál, jo. Co jsi byla jako dítě? No, divo. Jo. Stromy. Co jsi? Na škole mi říkali dračice. A jako jak jsem mohla, jak jsem sedla na kole, jela jsem ven. A hodně jsem byla jako sama. Tak jako když tak přemýšlím, jako měla jsem kamarády, ale hodně jsem byla jako sama, jako samorost, no. Mm-hmm. Babičky na chatě, v lese, že jo, na chalupě, v lese. Hodně jsem byla taková Artemis, no. Lezla jsem po stromech, vždycky jsem vylezla nejvejš, vejšik než kluci, hrála jsem s klukama fotbal. Tak to mi připomíná i mě, malý. Hodně jsem taková... jako... Ano. Skákala do vody, plavala. Prostě. Jenny, já myslím, že ty mi za chvilku budeš dělat poradkyni. Dělala jsem blbosti, který bych dneska svým dětem vůbec ano. jako nedovolila, jo. No, já si myslím, že tam je jako velmi, je tam yangová energie, jo, ale je to jako kdyby takový, my totiž, když si uvědomíme, kdo jsme, jeden z těch 8 typů, tak se nám jako část toho, té představy o tom, že máme být nějací, jako kdyby odloupne z té naší osobnosti, to je vlastně taková ta falešná sloupka. Jo, takže vlastně pak ten člověk, a teď už je to jedno, jestli je to žena nebo muž, protože ta metoda funguje na všechny, tak vlastně jako kdyby z něho spadne takové ta představa, co musím.
Co ti nedělá dobře, co nemáš ráda? Vůbec, jako myslím ve společnosti, třeba když se někdo nějak chová, nebo... No, nemám ráda přetvářku, že lidi jako si na něco hrajou, lež. A co nemám ráda, no, když na mě je vybíjen nějaký tlak, po mně něco chtějí, abych něco udělala, nebo když řeknou, to nejde, tak já dokážu, že to jde. Ale já jako si myslím, že asi vím, jo, jako je, bude to teda, my budeme určitě ještě pokračovat, ale já už to mám tak asi na 80%, jo. Mm-hmm. Potom samozřejmě nebudu to teď teda prozrazovat, pak až budeme příště, tak ti řeknu, ať ano. Se diváci začnou orientovat s náma. Popis ještě barvy, které máš ráda. A co nosíš teda do té práce? Hodně nosím černou. Černý trika, nebo nějaký tmavší svetry, nebo i zelený, takový ty ostře zelený. I sukně nosím ráda, jako kratší sukně. V zimě ke kozačkám, v létě dlouhý šaty. Bílý mám ráda, bílý šaty. A barvy modrou, nebo takovou vínovou, nebo až jako do vínovo-fialovo-růžovou, mm-hmm. takovýhle. Taková trošičku všeho chuť. No, je to pořád takový, je tam trošku cítit ten chaos, ale ještě mi prozrať jednu věc. Co byl tvoje touha, jako tvůj cíl? Ty jsi chtěla pracovat jako takhle na tom zaměstnání, kde jsi teď? Nebo no, co byla taková ta touha v těch 17, 18? No já jsem pořádně nikdy jakoby nevěděla, jo. A co tě bavilo? No tak bavila mě ta příroda, dělala jsem i jako vlastně školu na to, dělala jsem olympiády jako dítě biologický, vždycky jsem je vyhrávala, neměla jsem problém jako s učením a no chtěla jsem vždycky cestovat strašně a to nešlo, že? Takže maminka, když jsem byla malá, říkala, no tak budeš letuška. No. Letuška, to jako se dostane všude, jo. Partner mi teď říká, proč si nechtěla být majitel aerolinek. Já říkám, že on není Čech. Já říkám, no, jsem o tom přemýšlela dlouho a říkám, ale to nešlo, to bych musela chtít být stát, protože stát měl ty aerolinky. Ale chtěla jsem být námořník, že jo. Říkala, proč si nechtěla být majitelem nějaký zaoceánský lodě? Já si říkám, no to nešlo. Takže jako takový... Takže ale touha by tam byla. To dobrodružilo. A když si představíš, že by tady nebyla totalita a že by tady byla volnost a bylo ti 18, co bys asi udělala? Kam no asi bych vzala baťoch a šla bych na jejich moři. Já jsem měla prostě pořád takovou vizi, jak beru baťoch a jdu. A terapeutka se mě tenkrát ptala, říkala, a kam jdeš? A říkám, no na jich, jako za tím slunce, ano, k tomu to moři. To chápu. A prostě pořád jsem měla tu vizi, že seberu, vezmu ten baťoch a jdu jako ten poutník. To bude hodně zajímavá proměna. Já jsem zvědavá vůbec, protože teď jste na mě taky přenesli ten velký chaos, všechny možné barvy, všechny styly, různé práce a podobně. Tak já bych to taky schválně neprozradila, aby se i diváci počkali na příští týden na výsledek celé proměny, protože o to bude napínavější i pro mě. Táňo, ohledně těch barviček, jak se ptala na to, jaké barvy má Ivka ráda, tak... Já bych se k ním ještě ráda vrátila, protože vlastně oni někdy ty barvové vizážistky nebo ty položky vlastně připraví těm ženám takové lístečky, já vám to asi ukážu tady na kameru, jo. A tam je taková jako kdyby spousta barviček a pak ty ženy chodí a vždycky řeknou, to není moje modrá, jo, to není moje modrá, to není moje bílá. Je v podstatě, ono se to tak nedá říct, protože vlastně já už jsem říkala několikrát, že těch barev máme tak maximálně 3-4, jo, ty barvy v podstatě jsou... každý styl má trošku jinou barvu, jo, já vám to ještě tady ukážu na kameru, abyste to viděli, jo, jak tady jsou ty barvičky. Ano. A každý ten styl má trošku jinou barvu, jo, on každý styl, někomu třeba sluší tahle ta hráškově zelená a někdo, i kdyby byl jaro nebo podzim, tak ji úplně nesnáší a bude mu slušet třeba tahle ta,
tahle ta třeba cihlová, jo. A v podstatě, i když bude někdo podzim, tak mu nemusí slušet vůbec ani cihlová a bude mu slušet tyrkysová nebo modrá, jo. Takže vlastně tohle to je dost velké jako rozpětí, obrovský rozptyl. A my, když se orientujeme opravdu podle těch barev, tak v nás ten chaos může vzniknout, protože třeba já, když já nosím barvy 3, což černá, šedá, černá, šedá, béžová, tmavě modrá, teda ano. Černá, tmavě modrá a doplňkově šedá, béžová. A když byl u mě můj synovec, tak otevřel skříň, když jsem otevřela skříň a viděl tam teda tu zápavu, to černé, říká, teto, ty chodíš na pohřby? A já jsem říkala, ne, Honziku, já miluju černou. Ale sluší mi samozřejmě, že? Takže vlastně já, i když jako jsem léto a mohla bych nosit růžovou a citronově žlutou a hráš a zelenkavou a prostě mátovou, tak já, když si ty barvy oblečuju, tak mě nesluší. Nebudu říkat, že vypadám hrozně, ale prostě nesluší mi. Takže vlastně, no prostě tomu obličeji opravdu nesedí, jo? Takže vlastně je strašně důležité, my budeme i vlastně podle Ivce hledat barvy a podle těch barev už se projeví to zacílení toho stylu. Já se budu na to moc těšit, doufám, že vy taky už za týden na celý výsledek proměny, doufám, že si to užijete hlavně, protože prvotně o to jde, aby vy jste se potom cítila co nejlépe a abyste se našla. Takže já vám budu držet palce a budu proměnu zpovzdálí sledovat a těším se na vás za týden. Zatím ahoj, musím se s vámi rozloučit, no a musím se rozloučit i s vámi, ale určitě nás nepřepínejte, protože hned po reklamách se můžete těšit na Trendy z Palladia a já se na vás budu těšit opět za týden. Ahoj.